zítra šlo nahrávání, tak se tomu prosím vás tolik nedivte. Ještě mi nezničili, bylo to během pár vteřin opravený, tak dobrý. Doufám, že se vám zatím... Doufám, že nahrávám teda, ale jinak by jsem určitě toto video nezveřejnil, tak jestli to vidíte, tak jsem nahrával, tak dobrý. Tak to jako státně nemůžu, nebo co. Tak já jsem se rozhodl, že půjdu na střed. Můžu se like. No, tím fakt máme, když mám pivu, takže docela OP. A buď někdo taky lidi věří, tak se to nespamuje. Ještě nahoře, já tam to jsem nemám koutek. Jako jestli byste neslyšeli, tak audio určitě mám špatný já, protože já nejsem zvyklý mluvit sám pro sebe. Počkej, on je u mě, ten mamut. On nasral sumak. Co jestli to řekl, ten malý. No, proč zále utíkal, já utíkal, to je to nácela. Jo, hodí. Hodí tam. Ty go. Ty vole, ten malý. No, mimochodem. Já jsem ho zabil. Hustý. Tak to teda nečekal, ale vypadly z něco. Teď železa, jenom jo. Tak já jsem mrtvý, tak se koupím nějaký, aspoň stone pickaxe, takže stoneový meč, jinak ten koblu, jak se to říkají, úplně mi to vypadlo, tak nic. Jo, tak nevím, jak se to řekne úplně teď, jako získat najde strike, takže teďka natáčím. Jo, jinak viděli jste, jak se může jíst, když běžíte, no tak to není bug, nemám ani zapnutý nějaký, něco prostě nemám, ale tady tak na straně normálně jak i můžeš jít. Tady je taky zlatého goldu. Jo, tak budeš askovat, jo, ty malý. Tak jo, tak myslím, že teďka jsme... Teďka hraju dobře. Dobrý, to je to šíka, tak počkejte, oni nejsou... Tak to špatný, velký špatný vidím. Já ty se hraješ s hlavičkama, ty... To pečet, help me. Oni dokážu, ale já můžu ten... Zbutím, no prostě, jeden. Tak, dobrý. No, jedna sekundu, sakra. Takže on zničil mě, já zničím jeho. To spawn, to aimbot. Já tak se aspoň tady dám nějaký typky, víš, jo. Bude invest, není invest, protože nemám magnet. Ulapka, tak to ne. Jestli se mi trefím, tak je to v pecích. A já bych se s váma tady před portálem chtěla rozloučit. No to už je super napínaný. Ale dále dál vidím do toho, nebavila to duše. Tak zatím, čau.